napovídá tomu, že má před sebou skvělou budoucnost. Další z ruských závodnic, Maria Titovová. V kvalifikaci byla čtvrtá, když zkazila míč, znovu tak trošku potvrdila svoji pověst závodnice, která nemá úplně vyrovnané výkony. Bude ve finále s míčem chybět, ale do finále s obručí postupovala ze třetího místa. Maria Titovová letos čtvrtá na mistrovství Ruska, vlastně byla dlouho v širší nominaci pro světový šampionát, ale nakonec z ní na poslední chvíli vypadla právě, když se jí nepovedl jeden z těch posledních důležitých závodů v Kazani v Rusku světový pohár. Já myslím, že její trenérka Irina Vinár to na ní uvalila trochu tu kletbu teď, že je závodnice chybující a snaží se to Maria teď napravovat a viděli jsme tam trošku to jištění, chytání do dvou ruk místo do jedné ruky, které by určitě zvládla také a trošku náčiní nám nelítalo tam přesně kam by potřebovala, ale myslím si, že